Ahoj, pořád se mě ptáte, na jaké akci budu. No tak já ti to teď řeknu přesně. Budu 22. dubna na Urban Challenge, takže kdo bude chtít mě podpořit, může jako divák a v nejlepším případě může jako soutěžící, takže si zaběháme spolu. Já osobně se na to těším, protože je to zase nová výzva. Takovýhle běh jsem ještě neběžel. Nemusíš se vůbec toho bát, že bys to nezvládl. Já si myslím, že když to zvládnu já, tak ty to zvládneš taky. Takže budu rád, když to 22. dubna poběžíme spolu a další závody se budou konat také v Ostravě a v Brně. 17.6. Brno a 9.9. Ostrava. Čekat tě bude 5000 metrů dlouhá trať a více jak 25 originálních překážek z městského prostředí. Těšit se můžeš na skvělou zábavu a sportovní vyžití. Konečně pořádný adrenalinový zážitek, který je nyní dostupný úplně každému, ať si začátečník nebo trénovaný sportovec. Čeká na tebe přeskakování aut, lezení přes kontejnery, běh atomovým krytem a mnoho dalších výzev. Je to opravdu pro všechny věkové kategorie, takže i ty nejmenší tam budou mít připravenou kratší trať. Já si myslím, že to bude super akce, moc na to těším a uvidíme se tam. Odkazy na událost najdeš v popisku videa nebo tady na kartě najdeš oficiální stránky urbanchallenge.cz a dozvíš se tam veškeré info. Doufejme, že se nebude účastnit psychopat Bear, protože to by tam pak nezůstala žádná překážka. Těším se na vás. Čus!